Tak já vás zdravím, mé jméno je Jaroslav Svrček, tady na té stavbě působím jako stavbyvedoucí. Momentálně se nacházíme v Ostravě Porubě, za mnou vidíte stavbu přístavby a zázemí pro výuku pro jazykové gymnazium Pavla Tigrida. V současné chvíli finišujeme se zděním druhého nadzemního podlaží. Používáme zdící systém od Porotermu 44 TB, to znamená cihla s vatou. Kluci dneska končí. V pátek budeme navazovat s prací na bednění věnců, kdy je předpoklad, že příští týden zalijeme věnce a potom se vesele pustíme do montáže krovu a následně střechy. Předpoklad je, že stavbu předáme do konce prázdnin, aby tady místní děti mohly pokračovat plynule ve výuce od začátky vlastně září. Souběžně s tím v průběhu prázdnin budeme pracovat vlastně i na hlavní budově, která se nachází hned vedle, a tam budeme realizovat rekonstrukci několika učeben. Takže asi takhle nějak v krátkosti. Mějte se.